Připravoval jste se nějak speciálně na dnešní závod? Určitě, včera jsem měl na bajku Soběslav 62 km a bylo to krásný. Takže dneska silnici a uvidíme, jak to dopadne. Jak často jezdíte vlastně na horském kole? Každý den. Co vás na tom nejvíce baví? No tak ten adrenalin a pak, že se potkám se spoustu známejma a popovídáme se společně všichni. Jezdíte pravidelně nějaké závody? No, jezdím. Včera jsme byli ve Valticích, jezdíme KPŽ, jezdíme cyklomaraton, tour, jezdíme nějaký závody, co se vlastně jezdí a máme volno, tak se vždycky sejdeme a jedeme něco. Připravoval jste se nějak speciálně na dnešní závod? No určitě, celý týden. Jezdil jsem na kole, od rána do večera, do práce, dodržoval jsem životosprávu a vytáhli mě s tím kamarádi. Konkurence se tady sešla veliká, tak na jaké umístění si věříte? Já si věřím, že chtěl bych dojet do cíle v celku a hlavně se ho dneska pořádně užít. Na startu nebude chybět ani hvězda cross country Jaroslav Kulhavý. Jardo, vyhrál jste světový pohár, mistrovství světa, mistrovství Evropy. Už vám došlo, jak velkého úspěchu jste letos dosáhl? Už mi to asi došlo, tak samozřejmě bylo to takový nějaký postupný a myslím, že ta sezona byla fakt perfektní a vyšla kompletně, takže já jsem mám velkou radost a budu se snažit příští rok na to navázat. S dvojkou do závodu vyrazí elitní český silničář František Raboň. Františku, co říkáte té konkurenci, která se tady sešla? Tak já si myslím, že konkurence je vynikající, dá se říct česká špička. Teď vlastně v kanceláři závodu jsem se potkal se Zdeňkem Štybarem, Jardou Kulhavým, kluci ze Sparty, kluci z Dukly Praha, takže si myslím, že opravdu závod bude hodně zajímavý. Úřadující světový šampion v cyklokrosu Zdeněk Štybar do závodu vyrazí s jedničkou. Zdeňku, vy jste se v posledním půlroce začal věnovat i profesionální silniční cyklistice, tak jaký je ten přechod na silnici? Tak samozřejmě to není nic jednoduchého, ale myslím si, že se mě to povedlo i tak trochu nad očekávání. Nečekal jsem, že se mi povedou zjet i nějaké výsledky, ale v podstatě to byla pro mě zkušební sezóna a doufám, že ty výsledky teprve přijdou.
vítězem závodu Škoda Cycling Challenge se stal Zdeněk Štybar. Zdeňku, jak těžké to bylo? Poměrně dost, protože jsem nečekal, že za prvý se pojede takhle rychle, jak se jelo, a za druhý byla od začátku závodu vidět, že Dukla Praha to vzala silně v režii a že chtěli rozhodnout závod. Alojzi, co nakonec rozhodlo, že Zdeněk Štybar byl v tom závěru rychlejší? Tak Štyby, on byl hodně na tom dobře, já jsem vychytal ten jeho nástup ze začátku, ale tam jsem se docela dost zahltil, protože jel jak v ohni a byl jsem trošičku zatáhnutý, ale pak se mi to rozjelo. A vlastně tam jsme ho ještě s Kulhecem dojeli na vrchu na tom kopci a už jsme ze sjezdu jsem věděl, že už by to mohlo být pro mě dobrý, protože jsem věděl, že jsou na tom dobře ve špurtu, ale ze sjezdu jsem nechtěl moc riskovat, protože to bylo docela nepříjemné, nechtěl jsem mít nějaký pád a zezadu už jsem nečekal, že to tam nastoupí tady tak blbě, no, že nám to odjelo. Už jsme se na sebe dívali s Kulhecem a už jsme to nestihli dojet. No. Jardo, kdybyste měl shrnout, jak se ten závod vyvíjel z vašeho pohledu? Tak bylo to hodně těžký, jelo se strašně rychle, protože to bylo jenom 70 km, takže ten závod byl náročný. My jsme tam odskočili asi ve 14 lidech v tom prvním kopci, v druhém okruhu a asi 5 km před cílem, tak jsme pojeli klukům ve třech se Zdenkem Štybarem a s Lojzou Kaňkovským a mezi náma se pak rozhodlo. Sponzorem pořadu jsou Škoda Auto, Radio Impuls, regionální deník a Max 1 Marketing.